Navzdory dvěma spáleným šancím v prvním poločase nejlepším hráčem zápasu dnes vyhlášen podle diváků Filip Kubala. Filipe, teď už se usmíváte, můžou za to asi ty dva goly vašich kamarádů ze závěru zápasu. Určitě, já děkuji za tuto cenu, ale tahle cena jde klukům, celému týmu a hlavně klukům, kteří tam pak přišli a oživili celou hru. A já jim moc za to děkuji, protože já jsem měl ty dvě šance, které mohly rozhodnout celý zápas. A o polčase jsem doufal, věděl, že přijde jedna šance, ta nepřišla, ale kluci, co tam přišli, tak to rozhodli a takhle to má fungovat. Pavol Bajza říkal, že vás vychytal, protože vás zná? A musím říct, že s ním jsme měli největší hecovačky a dneska jsem vlastně udělal skoro s něho toho hráče, ale příště už mu to nedám. Máte to v hlavě, že vlastně ve všech zápasech, které jste za Baník dosud odehrál, jste chválený, ale pořád tam chybí ten gól? Ten gól tam chybí, čísla, to je jasný od útočníka, ale já věřím tomu, že do šanci se každý zápas dostávám, břevna, tyčky, teďka dvě šance. Já vím, že góly střílet budu a jenom to, jak chce čas a přijde to. Děkuju. Taky děkuju.